Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 20, spravedlnost jako způsob vymýcení, vykořisťování člověka člověkem. A minule jsme začali číst bod 20.3, spravedlnost a propaganda. A než budeme pokračovat, tak řeknu jenom stručně, co bylo obsahem tady toho bodu, té části, kterou jsme minule stačili probrat, respektive přečíst. Podstata tkvěla v tom, že pokud má být společnost stabilní, tak je potřeba, aby většina té společnosti, většina lidí ve společnosti byla přesvědčená o tom, nebo považovala sociální organizaci společnosti za spravedlivou. No a toho lze dosáhnout v zásadě dvěma způsoby, buď tak, že přesvědčíte většinu společnosti, že její sociální organizace je spravedlivá, a proto jediná možná, protože všechny ostatní varianty jsou horší. K tomu se vztahuje ten výrok Winstona Churchilla. Demokracie je nejhorší způsob vládnutí do chvíle, než ji porovnáte se všemi ostatními. Takže to je jedna možnost, jak zajistit stabilitu té společnosti, přesvědčit co největší počet lidí, že ta sociální organizace společnosti je spravedlivá, anebo musíte nastavit tu sociální organizaci tak, aby ji považovali za spravedlivou ti lidé, na kterých přímo závisí státnost. Tam nebylo přesněji řečeno, o které skupiny lidí se jedná, ale zřejmě o politiky, úředníky a další organizace nebo instituce, o které se ta státnost opírá. No a potom následovala dlouhatánská stať, která dokládala, že většinu lidí v Rusku, ale to se týká i ostatních zemí světa, domnívám se, nemůžete přesvědčit o tom, že je spravedlivé například to, že politici a v uvozovkách umělci a třeba i sportovci berou několikanásobně vyšší platy než všichni ostatní, a takových bodů je tam spousta a de facto jsou to hlavní body nebo oblasti, v nichž je ta nespravedlivost nebo nespravedlnost jasně patrná a přímo křiklavá, řekla bych. Takže tímto jsme se zabývali minule, no a dnes plynule navážeme. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Ale i v případě, že vládnoucí elitě někde se povede nespravedlnost povýšit na spravedlnost, zasáhnou do toho objektivní zákonitosti nábožensko-noosférického charakteru ve své podstatě mravně etické, které prostřednictvím kolektivní psychiky společnosti formují psychodynamiku nevyhnutelně vedoucí takovou společnost v tom lepším případě ke katastrofě nepravověrné kultury a v tom horším případě k jejímu zániku a historickému zapomnění. Jedním z nedávných příkladů tohoto druhu byla nacistická hitlerovská Třetí říše. Napřed došlo k bouřlivému rozvoji říše na základě entuziasmu Němců spitomělých hitlerismem ke zlepšení kvality jejich života v porovnání s obdobím liberalismu v podobě Výmarské republiky. Potom byla vojensko-silovou cestou vytvořena Evropská unie číslo 1 a pak následoval krach.
ale i po 9. květnu 1945 si mnozí v Německu mysleli a stále myslí, že všechno to, co udělal Hitler do 1. září 1939, bylo dobré, že jen udělal chybu k jejich lítosti s tím útokem na Polsko a následně na Sovětský svaz, což byl ten jediný důvod, proč jeho další politika vzala zlý konec. Poznámka. Ještě v roce 1944 po vylodění spojenců v Normandii 6. června a po Stauffenbergově atentátu na Hitlera a pokusu o státní převrat s ním spojeným 20. července, kdy do bezpodmínečné kapitulace Třetí říše zbývalo méně než rok, byla podle hodnocení gestapa více než polovina Němců přesvědčena o tom, že Hitler koná správně a že jen on může zachránit říši před porážkou ve válce a zajistit poválečný rozvoj Německa. Tady na tom mimo jiné vidíme, jaká byla skutečná mravnost většiny obyvatel Německa. Osud ostatních lidí, kteří doplatili na jednání Hitlera v roce 1939, například Čechoslováků, jim byl naprosto lhostejný, anebo si dokázali namluvit, že je to vůči nám spravedlivé. Totéž bychom mohli říct o Rakušanech a o každém, koho se podařilo Německu uchvátit do roku, do 1. září 1939. To byla jenom moje poznámka. Snažím se ty poznámky omezovat na minimum, protože ten text je jednolitý a žádné další poznámky k němu ani nejsou potřeba, ale tady to jsem si tedy nedokázala odpustit, tak doufám, vážení přátelé, že vám to příliš nevadí. Pokračujeme. Z toho všeho plyne, že nemá probíhat propaganda na téma: to, co se vám zdá být nespravedlností, je ve skutečnosti spravedlnost. Vy si jen nedokážete vážit toho, jaké máte štěstí, že vám vládneme právě my, naši drazí a milovaní rozumově omezení spoluobčané. Poznámka. V církevní verzi propagandy je to vyjádřeno v poselství apoštola Pavla. Otroci, poslouchejte své pozemské pány s uctivou pokorou a s upřímného přesvědčení jako Krista. Nejen na oko, abyste se zalíbili lidem, ale jako služebníci Kristovi, kteří rádi plní Boží vůli a lidem slouží ochotně, jako by sloužili pánu. Víte, že pán odmění každého, kdo něco dobrého učiní, ať je to otrok nebo svobodný. Efeským poselství apoštola Pavla 6:5-8. Takže říkali jsme, že z toho všeho, z těch jednotlivých bodů o tom, co lidé nikdy nepřijmou jako spravedlnost, protože je to zjevná nespravedlnost, z toho všeho plyne, že nemá probíhat propaganda na téma: to, co se vám zdá být nespravedlností, je ve skutečnosti spravedlnost. Že je nutné naopak odhalovat a propagovat spravedlnost, a to jak tu objektivně ideální, tak i tu politicky nezbytnou v dané konkrétní etapě historického rozvoje, neboť právě taková propaganda /osvěta stmeluje společnost a vytváří mravně etický základ pro realizaci politiky společenského rozvoje v procesu uvádění ideálů spravedlnosti do života. To však vyžaduje srozumitelné a z hlediska života průkazné odpovědi na dvě otázky. Co je to rozvoj v jeho objektivní podstatě? A jaký režim rozvoje společnosti je ideální? Tady zase k té otázce poslední. Ideální ve smyslu dostatečně všeobecné koncepce řízení.
Ideální režim řízení je takový režim, ve kterém jsou chyby řízení vyhodnoceny tím, kdo řídí, jako zanedbatelně malé, což znamená, že nebrání dosahování cílů řízení na té nejvyšší možné úrovni kvality řízení. A vracíme se zpátky. Odpovědi na obě tyto otázky vyplývají z následující okolnosti, o jejíž podstatě nemá absolutní většina praktikujících politiků a politických analytiků žádnou smysluplnou představu. Ta věc se totiž má tak, že se život všech lidí, rodin, sociálních skupin, kulturně svébytných společností i lidstva jako takového podřizuje objektivním zákonitostem všech těch šesti skupin, které jsme zde již dříve probírali. Za prvé, obecně biosférické regulují formování biocenóz, vzájemnou součinnost biologických druhů mezi sebou, vzájemnou součinnost biosféry jako takové s přírodním prostředím. Za druhé, specificky druhové odlišují druh člověk rozumný od ostatních biologických druhů. Za třetí, noosféricko-náboženské, ve své podstatě mravně etické, regulují vzájemné vztahy mezi nositeli rozumu. Za čtvrté, sociokulturní, regulují formování kultury a určují tak důsledky vlivu kulturně podmíněného chování lidí, pomlčka jedinců, sociálních skupin, kulturně svébytných společností a lidstva jako takového. Na lidi, sociální skupiny, kulturně svébytné společnosti, lidstvo jako celek i na přírodní prostředí. Ještě jednou, sociokulturní regulují formování kultury a určují tak důsledky vlivu kulturně podmíněného chování lidí na lidi, sociální skupiny, kulturně svébytné společnosti, lidstvo jako celek i na přírodní prostředí. Pátá skupina zákonitostí ekonomické regulují hospodářskou činnost lidí a předurčují její důsledky pro hospodářský systém jako takový, přírodní prostředí i pro společnost. A šestá skupina řídící projevují se bez výjimky ve všech procesech řízení. Pokud je bereme v úvahu, mají rozvoj i degradace v životě své místo a liší se od sebe objektivně, nezávisle na sporech o mravech, propagandistických chytristikách a využívání v uvozovkách politických technologií. Degradace se ve svém konečném důsledku projevuje v tom, že objekt z nějakých vnitřních, jemu vlastních příčin předčasně ukončí svou existenci, to znamená přestane existovat, aniž by dokončil svůj přirozený životní cyklus v souladu s tím, jak Bůh předurčil jeho bytí v matrici možností. A na cestě k tomuto konci objekt progresivně a nevratně přichází jak o některé možnosti svého rozvoje, tak i o možnosti vzájemné součinnosti s všehomírem, jež se mu dříve odkrývaly, a také o potenciál rozvoje, který si již dříve v minulosti osvojil. Druhý bod. Rozvoj se ve svém konečném důsledku projevuje dvojím způsobem. Objekt v přirozených lhůtách prochází celým svým životním cyklem v jeho plné šíři a až po ukončení tohoto svého životního cyklu přestává existovat. A druhá možnost, objekt přechází do určité kvality bytí, která mu dříve nebyla vlastní a dospívá takto buď k přirozenému ukončení svého životního cyklu, nebo se mu díky prodělanému rozvoji v této jeho nové kvalitě otevírají dříve nedostupné možnosti jeho součinnosti se všehomírem.
V základu rozvoje společnosti leží osobní rozvoj lidí, zohledňujících objektivní zákonitosti bytí všech šesti skupin tak, aby vybudovali globální civilizaci stabilně žijící v souladu s přírodním prostředím a zajišťující plnohodnotný osobní rozvoj všem a každému v návaznosti pokolení na základě diktatury svědomí. Jinak řečeno, rozvoj společnosti je dobro pomlčka ú pomlčka myslná, takže dobro úmyslná, ne dobromyslná, ale dobro úmyslná činnost, založená na odhalování podstaty výše uvedených zákonitostí a zaměřená na to, aby podporovali život společnosti místo toho, aby ho brzdili, potlačovali a likvidovali. Základem ideálního režimu rozvoje je svobodná diskuze, ve které neexistují žádná zakázaná témata a ve které bez výjimky všichni její účastníci svědomitě pracují na odhalování problémů v životě společnosti a na hledání cest a prostředků k jejich vyřešení místo toho, aby přesvědčovali ostatní účastníky diskuze o své jediné pravdě, nebo tak či onak z této diskuze odstraňovali lidi s jiným názorem, a to i prostřednictvím jejich fyzické likvidace. To je velice důležité, takže to přečtu ještě jednou. Základem ideálního režimu rozvoje je svobodná diskuze, ve které neexistují žádná zakázaná témata a ve které bez výjimky všichni její účastníci svědomitě pracují na odhalování problémů v životě společnosti. Tady je k tomu ještě poznámka. To znamená, že pracují na odhalování neschod výše jmenovaných objektivních zákonitostí s historicky sformovaným způsobem života společnosti. A nahledání cest a prostředků k jejich vyřešení těch problémů, které byly odhaleny, místo toho, aby přesvědčovali ostatní účastníky diskuze o své jediné pravdě, nebo tak či onak z této diskuze odstraňovali lidi s jiným názorem, a to i prostřednictvím jejich fyzické likvidace. Diskuze tohoto druhu může mít podobu neformální výměny názorů ve společnosti a může být strukturována do podoby procedur, které se historicky sformovaly v politických institucích společnosti, v její vědě a vzdělávacím systému, v jejich hromadných sdělovacích prostředcích. Pouze díky takovému typu diskuzí se společnost konsoliduje v procesu vypracovávání jednotného porozumění příčinám vzniku problémů, jejich podstatě a vzájemným vazbám, cestám a metodám jejich řešení a likvidace jejich generátorů. Takovéto jednotné porozumění je potom tak či onak výsledkem toho, že si jak všichni účastníci diskuze, tak i ti, kteří ji sice jen pozorují ze strany, ale také ovšem sami přemýšlejí, dokážou ujasnit svůj světonázor, to znamená, že se jedná o jejich vlastní vnímání a chápání světa, které jim nebylo vnuceno zvnějšku jako soubor hotových názorů cizích jejich intelektu. A teď poznámka k tomu světonázoru. V této souvislosti uvedeme názor z knihy Baracka Obamy Troufalost naděje. Úvahy o vzkříšení amerického snu. Proč pak se ale naše vlastní republika nejen ukázala být životaschopnou, ale stala se i tak říkajíc typovým modelem pro mnohé, nyní vzkvétající státy? Odpověď, ke které jsem došel a která vůbec není originální, vyžaduje použití určitých metafor. Demokracie musí vypadat jako diskuze, kterou je nutné provést, a ne jako dům, který je
potřeba postavit. Z tohoto úhlu pohledu nespočívá genialita Madisona, což byl čtvrtý prezident USA, jeden z autorů ústavy USA. O tom, že nás vybavil určitým rozpisem postupů, které se podobají činnosti architekta postupně vytvářejícího projekt domu. On nám načrtnul pouze obecné kontury, dal obecná pravidla a dodržování těchto pravidel vůbec nezaručuje vybudování spravedlivé společnosti a získání jednomyslného názoru na to, co správné je a co není. Rámce stanovené naší ústavou pouze utřiďují ty metody, které používáme v našich sporech o budoucnosti. Celým tím důmyslným mechanismem je dělba moci, zdrženlivost a vyváženost, federativní principy a listina práv, které nás chtě nechtě nutí k diskuzi, k realizaci v uvozovkách poradní demokracie, při kterých jsou všichni občané zapojeni do procesu prověření svých ideí životem. Musí přesvědčovat ostatní o svém pohledu na věc, vytvářet aliance. Vzhledem k tomu, že je moc v naší společnosti silně rozbředlá, nutí nás proces tvorby zákonů v Americe přijímat tu skutečnost, že ne vždy máme pravdu a někdy je nutné změnit rozhodnutí. Nutí nás neustále přehodnocovat naše motivy a naše zájmy a předpokládá, že jak jednotlivý, tak i společný názor může být současně jak správný, tak i velmi chybný. To byl citát nebo citace ze strany 106 a teď další. Naši otcové zakladatelé nevystupovali jenom proti absolutní moci. V samotné struktuře, v samotné ideji uspořádání svobody je odmítnutí absolutní pravdy, neomylnosti jakékoliv ideje, ideologie, teologie nebo izmu, tyranské společnosti, které by vedly budoucí pokolení jedinou neměnnou cestou, dohnaly by většinu i menšinu k inkvizici, pogromům, zavírání do vězení, džihádu. Zakladatelé samozřejmě věřili v Boha, ale v souladu s duchem osvícenství věřili i v rozum a smysly, kterými je Bůh obdaroval. S podezřením přistupovali k jakékoliv abstrakci a rádi pokládali otázky, proto se v našich raných dějinách teorie vždy prověřovala fakty a účelností. To byla citace ze strany 107. To všechno je pravda za podmínky, píší autoři, že je efektivní poznávací a tvůrčí kultura ve společnosti dostatečně široce rozšířena a obnovuje se v návaznosti pokolení, takže se tak neustále formuje konceptuálně mocná, kompetentní, kvalifikovaná většina, jejíž názor demokratické procedury pouze zjišťují a následně jej formalizují do podoby závazně realizovaného politického rozhodnutí. Problém USA spočívá v tom, že tato podmínka není v jejich společnosti splněna, takže tam už dávno panuje falešná demokracie podřízená manipulátorům. Prohlášení prezidenta J.F. Kennedyho o tom, že USA jsou v moci tajných společenství a jeho pokusy vrátit právo na emisi dolaru státní pokladně a zlepšit systém všeobecného školství, je možné hodnotit jako snahu vrátit politický proces v USA do rámce v uvozovkách demokracie jako diskuze. Je známo, jaké měl jeho pokus pro něj důsledky, a to je tou nejvýraznější charakteristikou v jazyce životních okolností jak režimu, tak i společnosti USA, která zůstala nezúčastněná a nekompetentní. A vrátíme se zase zpátky k základnímu textu.
Taková diskuze vede k odhalování a řešení problémů tím úspěšněji, čím více je ve společnosti rozšířena a čím lépe se v ní rozvíjí efektivní individuální poznávací a tvůrčí kultura, v závorce první priorita zobecněných prostředků řízení, neboť právě v průběhu diskuzí tohoto druhu na základě svědomí se formuje kompetentní kvalifikovaná většina schopná realizovat prostřednictvím procedur formální demokracie reálnou lidovládu v rámci království Božího na zemi. Jestliže se ale v diskuzích tohoto druhu někdo z jejich účastníků snaží o to, aby vyloučil z diskuze ta či ona témata a přesvědčil o své pravdě všechny ostatní místo toho, aby společným úsilím přišli k porozumění o pravdě / skutečnosti, je takový účastník charakterem organizace své psychiky zombie nebo démon a tím pádem je to představitel slepé větve evoluce lidí se všemi důsledky, které z toho vyplývají pro něho samotného, a to dokonce i v tom případě, je-li on sám v uvozovkách průkopníkem a v uvozovkách prvním předkladatelem nějaké pravdy / skutečnosti, pravda s velkým P, skutečnost s velkým S, nebo jejím aktivním propagátorem. A zase poznámka, příkladem takového démona / v uvozovkách průkopníka byl v nedávné minulosti Lev D. Bronstein, Trockej. V jeho dílech je z hlediska budování socialismu a komunismu mnoho věcí zdravých a dokonce i dodnes aktuálních, ale jeho příklon k postoji démonismu, když mám pravdu a já ji mám vždycky, s důrazem na to já, tak já to přečtu ještě jednou. Když mám pravdu a já ji mám vždycky, tak vy jen poslouchejte a podřizujte se. V závorce zájmeno já v tomto kontextu musí být psáno velkými písmeny, protože označuje ještě i vyvyšování se a nadřazování se. A lži a zamlčování z toho plynoucí zapřičinují, že celkově je trockismus nespůsobilý a pro něj samotného se ukázali být sebevražednými. A pokračujeme zase v základním textu. Tato okolnost aktivuje objektivní zákonitosti noosféricko-náboženského charakteru. Napřed je to tok událostí, kterým když takový odpadlík od ideálu porozumí, tak mu to umožní vrátit se k normálnímu, výše popsanému režimu diskuze. Jestliže však neústupně vytrvává ve svém úsilí vyloučit určitá témata z diskuze, nebo přesvědčit o své pravdě, nebo o svém výsadním postavení všechny ostatní místo toho, aby jim pomáhal dobrat se pravdy / skutečnosti, může jeho život skončit tragicky. Předčasně ve vztahu k vyčerpání biologického zdroje organismu, nezávisle na tom, zda je v uvozovkách průkopníkem nebo prvním předkladatelem nějaké objektivní pravdy, nebo je vytrvalý ve své snaze povýšit upřímný omyl či uvědomělou lež na pravdu, nebo brání v dosažení pravdy nějakým jiným způsobem. V mezním případě se taková slepá evoluce lidí projevuje v tom, že prosazují politiku různorodého potlačování jiných názorů v podobě rozličných subkultur i jednotlivců s těmito jinými názory, v tom nejhorším případě i jejich fyzickou likvidaci. Taková politika je především nesmyslná ve vztahu k obraně pravdy / skutečnosti, neboť, jak již bylo v materiálech KSB nejednou zmiňováno, pochyby nepromění pravdu v lež nebo v omyl, ale naopak umožní při upřímné snaze dobrat se pravdy / skutečnosti odhalit její nové hrany a hlubiny a zbavit její pochopení dřívějších nepřesností a
souvisejících omylů. Je neuvěřitelné, vážení přátelé, že teď právě čelíme nehoráznému útoku na naše svobody a v první řadě na svobodu slova spojenou s vnucováním jediného správného nebo jediných správných názorů. Včera jsem četla tu zprávu Ministerstva vnitra o extremismu a předsudečné nenávisti v České republice za rok 2019. No a dnes shodou okolností v koncepci sociální bezpečnosti v základech sociologie 6 jsme dospěli k tomuto textu. To jsou takzvané synchronicity, domnívám se. Nicméně právě taková politika v uvozovkách obrany, reálné nebo domnělé pravdy, je v dějinách davoelitářských kultur průběžně obnovována a pokud na ní dojde, tak může být uplatňována jak právně pomlčka legitimními prostředky, tak i nezákonným a svévolným terorem, jak v uvozovkách morálním, tak i fyzickým. Pokud se touto cestou vydá státnost, tak může uplatňovat jak právně legitimní prostředky na základě principu zákon je jako oj, vždy ho můžeme otočit, jak se nám to hodí, tak i nezákonný a svévolný teror. Pokud se touto cestou vydá opozice režimu státní moci, mohou pro ně být v důsledku politiky státu právně legitimní prostředky v mnohém nedosažitelné, neboť pro ně mohou být nepřijatelné v důsledku jejich vlastních v uvozovkách ideových přesvědčení. V tom posledním případě potom opozice nepohrdne ničím, počínaje pomlouváním dějin svých oponentů a konče terorem zaměřeným jak vůči svým politickým protivníkům, tak i vůči většinově apolitické populaci davoelitářských společností, neboť podle jejího mínění v uvozovkách ušlechtilý cíl, v uvozovkách ospravedlňuje dokonce i ty nejhorší prostředky. Poznámky k tomu, že pokud se touto cestou vydá opozice režimu státní moci, mohou pro ně být v důsledku politiky státu právně legitimní prostředky v mnohém nedosažitelné, tak poznámka, může být blokován přístup k hromadným sdělovacím prostředkům a vydavatelské činnosti, již zveřejněné materiály mohou být zařazovány do seznamů zakázané literatury, zabavovány a likvidovány a tak dále, tak přesně s tímto se již několik let u nás setkáváme. A druhá poznámka se vztahuje k těm ideovým přesvědčením. Jeden z takových důvodů se zakládá na prosté skutečnosti, že ve většině států naplňuje šíření záměrných lží a pomluv, dokonce i při politice, jež podporuje svobodu slova, skutkovou podstatu trestného činu. Proto je pro opozici diskuze, ve které by taková lež byla odhalena a demaskována, nepřijatelná. A vracíme se zase k základnímu textu, takže je jen otázkou, kdo jako první opustí tvůrčí diskuzi a vydá se cestou pomlouvání jiných názorů a lidí je zastávajících. Začne je potlačovat a jaké to bude mít důsledky. V dějinách je možné vysledovat následující zákonitost. Ty politické síly, které se jako první vydají cestou pomluv a potlačování jiných názorů a lidí, je zastávajících, opouštěly dějinnou scénu buď v důsledku prohry se svými politickými oponenty, vůči nimž začaly uplatňovat svou politiku ničím neomezované své vole, nebo v důsledku toho, že zvítězila nějaká třetí síla poté, kdy se obě znesvářené strany setrvávající ve svých vlastních pomíleních a pomluvách vzájemně ničili nebo diskreditovali.
Ještě jednou to přečtu. Ty politické síly, které se jako první vydají cestou pomluv a potlačování jiných názorů a lidí je zastávajících, opouštěly dějinnou scénu buď v důsledku prohry se svými politickými oponenty, vůči nimž začaly uplatňovat svou politiku ničím neomezované své vole, nebo v důsledku toho, že zvítězila nějaká třetí síla poté, kdy se obě znesvářené strany setrvávající ve svých vlastních pomíleních a pomluvách vzájemně ničily nebo diskreditovaly. Podíváme-li se do ruských dějin, tak carismus se již od dob, kdy Josef Volocký 1439 nebo 1440 až 1515 vyhlásil koncepci vzájemných vztahů mezi carem, společností a Bohem, vyhýbal diskuzi na témata týkající se rozvoje sociální organizace v Rusku, trval na svém výlučném právu a potlačoval jiné názory silou, což se mu ve výsledku vrátilo v podobě odvetného teroru revolucionářů různého zaměření. A než budeme pokračovat, tak si k tomu přečteme poznámky. Ten Josef Volocký psal: Cár se ve své podstatě podobá každému člověku, ale svým postavením a mocí se podobá Bohu všemohoucímu. Ale nevelebil carskou moc v tom smyslu, že by její nedílnou vlastností byla neomylnost, přestože mnozí právě takto jeho názory vykládají, neboť samotného cara Josef začleňuje do systému boží podřízenosti, který se vztahuje i na cara, takže svou moc má uplatňovat pouze v mezích božího zákona a přikázání. A nepravověrný nebo v uvozovkách vzpurný car, který se tomu podřídit nehodlá, v podstatě není carem, neboť takový car není slouhou božím, ale ďáblem, není carem, ale trýznitelem. To je citát G. Florovského. A pokračujeme, co k tomu dál píší autoři. Josef tak fakticky varoval před zotročením společnosti dogmatem o neomylnosti carské moci, které sice církev nikdy otevřeně nekázala, ale fakticky bylo za vlády mnohých carů nehlasně bráno jako samosebou se rozumějící a stalo se jedním z generátorů katastrofy roku 1917. Toto v uvozovkách dogma se otevřeně projevilo v plném titulu Mikuláše II. My, Mikuláš II., z boží milosrdné vůle car a samovládce všeruský, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Nicméně v Josefově koncepci leží naplnění mise zástupce božího na zemi pouze na carovi a ne na všech lidech. A pokud si car s touto misí nedokáže poradit, neposkytuje Josefova koncepce žádné prostředky, jak navrátit domýšlivého bezohledného cara zpět do rámce záměru s velkým Z. V důsledku zůstává implicitně jediným prostředkem, jak navrátit společnost do rámce záměru likvidace osoby cara nebo likvidace monarchie fungující jako sociální instituce v rámci koncepce Volockého. Z toho plyne, že koncepce vzájemných vztahů cara, společnosti a Boha, vytvořená Volockým, se stala jedním z faktorů, který naprogramoval smutu lomeno období z matků na přelomu 17. a 18. století a zhroucení ruského impéria v roce 1917. Po zhroucení impéria přešlo v systému postavení cara na generálního tajemníka UV komunistické strany, takže koncepce vzájemných vztahů generálního tajemníka fakticky v postavení cara, společnosti a Boha, takže koncepce vzájemných vztahů
generálního tajemníka, fakticky cara, společnosti a boha, zůstala jedna a ta samá. Poté, kdy v důsledku nezpůsobilosti této koncepce došlo k zákonitému zhroucení SSSR, stejnou koncepci zdědilo i postsovětské Rusko se všemi důsledky z toho vyplývajícími, zaprogramovanými jejími řídícími nedostatky. A ještě druhá poznámka. V.V. Žirinovský v programu VR Solovjova souboj s NV Starikovem ze dne 3.3.2016 položil otázku ve smyslu, čemu by mí protivníci dali přednost, carským galejím nebo stalinskému gulagu. Bylo by spravedlivé, kdyby předtím sám odpověděl na jinou otázku. Zač eseři v roce 1907 zabili velitele něrčinských nucených prací Metuse a velitele algačinského vězení Borodulina? Když prý na galejích ruského impéria panovala taková zákonnost, dostávali tam biologicky plnohodnotnou stravu a galejníky svévolně neponižovali, neznásilňovali a nezabíjeli. Jakých zločinů se představitelé správy tehdejšího vězeňského systému nedopouštěli buď sami, nebo je nekryli, jestliže se jich dopouštěli jejich podřízení? A teď se vrátíme zase zpátky. Já to přečtu celé. Podíváme-li se do ruských dějin, tak carismus se již od dob, kdy Josef Volocký vyhlásil koncepci vzájemných vztahů mezi carem, společností a bohem, vyhýbal diskuzi na témata týkající se rozvoje sociální organizace v Rusku, trval na svém výlučném právu a potlačoval jiné názory silou, což se mu ve výsledku vrátilo v podobě odvetného teroru revolucionářů různého zaměření. Buržoázní liberálové z carské epochy, kteří se masově rozmnožili v letech panování Alexandra II., se také vyhýbali podobným diskuzím jak s carismem, tak i s přívrženci socialismu, pomlčka komunismu, přestože je třeba uznat, že ani carismus v tom za nimi nezůstával pozadu. A poté, kdy buržoázní liberální internacionála zorganizovala první světovou válku 20. století, naši domácí liberálové zahájili sabotáž válečného úsilí Ruska a pomlouvačnou kampaň carismu, zbytečně prolévajíce národní krev na bojištích této války kvůli uspokojení své neukojitelné hamižnosti. Ve výsledku se jim povedlo smést carismus, ale poté je samotné smetla třetí síla, bolševici, které ve svých intrikách zaměřených na změnu režimu v ruském impériu vůbec nebrali na zřetel. A při nahlédnutí hlouběji do dějin našeho státu je možné tuto zákonitost vysledovat stejně, jako je možné ji vysledovat i v politických dějinách jiných států. Ještě v SSSR v době přestavby to byly právě buržoázní liberálové, kteří falšovali v uvozovkách glasnost, znamená otevřenost v politickém smyslu, tím, že se jako první vydali cestou vylučování z veřejných diskuzí lidí, zastávajících neliberální a obzvláště prosovětské názory, a to jak v hromadných sdělovacích prostředcích, tak i ve vědě, vzdělávacím systému a později i na internetu. V postsovětském Rusku už jen pokračovali v této politické linii a do potlačování názorů nesouhlasných s liberalismem
zaangažovali i právní systém, jak o tom svědčí obsah federálního seznamu zakázané literatury a jejich vlastní beztrestnost, když se úmyslně nebo v emocionálním výbuchu dopustí výroků a činů, které lze podle jejich vlastní platné právní úpravy kvalifikovat jako trestné činy, například v oblasti boje proti extremistické a teroristické činnosti a tak podobně. Vysvětlení je jednoduché. Představitelé slepé větve evoluce lidstva, kteří si nepřejí přejít do ideálního režimu rozvoje na základě poznávací a tvůrčí diskuze, jsou k ničemu. Proto jsou všedržitelností v závorce boží záměr plus boží dopuštění a noosférou likvidováni jako rušivý prvek rozvoje, což posiluje tvůrčí možnosti jejich protivníků, diskusy, se kterými se tak vyhýbají. To mnozí lidé v naší době těžko chápou, protože noosféra se nachází mimo jejich bezprostřední smyslové vnímání a mimo jejich schopnosti spekulativního odhalování na základě vzájemného porovnávání životních skutečností, takže jsou přesvědčeni, že se nejedná o skutečnost objektivní reality ovlivňující život každého člověka, ale o pouhý výmysl. Další bod. A Bůh a jeho všedržitelnost, osobní nábožnost, svědomí a stud jsou pro ně pouze prázdnými pojmy, za kterými se podle jejich názoru neukrývá nic reálného, jen předsudky. Je to následek ateismu, ať už materialistického nebo idealistického. Takže propaganda na téma přesvědčit lidi o tom, že nespravedlnost je nejvyšší a jediné možné vyjádření spravedlnosti, buď postrádá svou efektivitu, nebo vyvolává reakci všedržitelnosti pomlčka noosféry, která její úspěchy znehodnocuje a zároveň se to v podobě opičí pracky vrací jak iniciátorům propagandy a samotným propagandistům, tak i jejich zdánlivě nevinným obětem. Tuto poslední okolnost je možné vyrozumět z koránského vysvětlení. Pojďte ke slovu rovnému pro nás i pro vás. A že si nebudeme brát jeden druhého za pána místo Boha. Súra 357 nebo 364 a dál. Nechť stane se z vás obec, jež bude vyzývat k dobrému. Přikazovat vhodné a zakazovat zavržení hodné a takoví budou blažení. Vzhledem k tomu, že každá nespravedlnost ve společnosti souvisí s nadvládou jedněch lidí nad jinými nebo s ambicemi takové nadvlády dosáhnout, navrhuje Bůh tvořivou diskuzi, jak je možné vyrozumět z výše uvedeného koránského verše 3.57. A za nespravedlnost citelně postihuje ty, kteří se podřizují lidem, jež se dopouštějí nespravedlnosti, či takovéto jejich ambice, ať už aktivně nebo svou lhostejností podporují. Tato okolnost, téma spravedlnosti ve společnosti, a to jak objektivně ideální spravedlnosti, tak i té historicky politické, pozvedává z oblasti týkající se výlučně přerozdělování produkce a přírodních statků mezi obyvatelstvem a napovídá, že nespravedlnost v této oblasti je vždy důsledkem nespravedlnosti panující v mravech a psychice lidí. Ještě jednou to přečtu celé, ten odstavec. Tato okolnost, téma spravedlnosti ve společnosti, a to jak objektivně ideální spravedlnosti, tak i té historicky politické, pozvedává z oblasti týkající se výlučně přerozdělování produkce a přírodních statků mezi obyvatelstvem
A napovídá, že nespravedlnost v této oblasti je vždy důsledkem nespravedlnosti panující v mravech a psychice lidí. Jestliže bychom tu otázku spravedlnosti ve společnosti omezili výlučně na řízení pracovní zaměstnanosti a přerozdělování produkce a přírodních statků, tak bychom nic nemohli mít proti osobě Michaila Semjonoviče Sobakeviče z Gogolových mrtvých duší ani proti velkému inkvizitorovi, postavě z legendy o velkém inkvizitorovi z románu F.M. Dostojevského Bratři Karamazovi. Na panství M.S. Sobakeviče byl zaveden na tu dobu vzorový hospodářský systém. Milostpán své nevolnické rolníky nepřetěžoval žádnou nadměrnou prací na panském ani přehnanými odvody, takže všichni rolníci žili v dostatku z prospívajícího hospodářství, všichni pracovali usilovně na sebe i svého milostpána, pomlčka nadřízeného, i správce v jedné osobě, který měl vědomosti a vyznal se ve věcech, které oni sami neznali. M.S. Sobakevič byl tedy dobrý hospodář, relativně spravedlivý, v závorce nebyl to intrikán, korupčník, podvodník ani zloděj, přestože s P.I. Čičikovem měl co dočinění, ale i to probíhalo za formálního dodržování tehdejšího zákonodárství. Takže z určitých hledisek bylo panství M.S. Sobakeviče modelem a předobrazem vlády Alexandra III. Jaké by tedy lidé mohli mít námitky, kdyby všichni panovníci byli takoví? A druhý bod. Velký inkvizitor F.M. Dostojevského usiloval o stejný spotřebitelský blahobyt všech, ale již v měřítkách státu, což ho nutilo potlačovat jiné názory a lidi s jinými názory. Jejichž činnost podrývala, nebo podle jeho mínění mohla podrývat, jím zavedený a udržovaný sociální řád. Pokud tedy někoho trestal, byla to statisticky bezvýznamná menšina a navíc to podle svého názoru dělal pro blaho všech ostatních, kterých byla absolutní většina. Tato většina byla k řádu, který ustanovil, loajální a díky své nekompetenci na něm zcela závislá. Zdálo by se, že tedy vše bylo spravedlivé. Jaké by tedy lidé mohli mít námitky, kdyby všichni panovníci byli takoví? Jenže námitky ke všem vyjmenovaným postavám a jejich mravně psychologickým analogům v reálném životě vyplývají z toho, že existují aspekty spravedlnosti ležící mimo oblast organizace výroby, přerozdělování a spotřeby produkce a přírodních statků. Proto je špatné povyšovat úsilím propagandistů a manipulátorů, pomlčka politických technologů, nespravedlnost na spravedlnost a pokoušet se kupovat si lidi zaručenou úrovní konzumerismu. Místo toho je nutné budovat politiku rozvoje společnosti v harmonii vzájemných vztahů mezi lidmi, přírodou i Bohem, na základě svobodné diskuze o spravedlnosti a cestách a metodách jejího uvádění do života, což vyžaduje znalosti a další poznávání objektivních zákonitostí všech dříve vyjmenovaných šesti skupin, pod jejichž nadvládou žijí lidé, všechny kulturně svébytné společnosti i lidstvo jako celek. Dále umění rozpoznávat konkrétní případy porušování historicky sformovanou kulturou každé zákonitosti ze skupiny těch vyjmenovaných. Dále vypracovávat a uvádět do života politiku zaměřenou na uvádění kultury společnosti do souladu s těmito zákonitostmi, která však zároveň musí odpovídat historicky sformované kultuře a psychologii společnosti v tom smyslu, že tato politika musí být v dané společnosti realizovatelná, tedy že nesmí vyvolávat takovou reakci společnosti, která by zabránila jejímu uvádění do života.
Příkladem tomu je boj proti pití alkoholu v letech přestavby. To je poznámka a ten boj proti pití alkoholu je v uvozovkách. Na jedné straně se společnost potřebovala a potřebuje zbavit pití alkoholu, neboť jinak je její rozvoj nemožný. Na druhé straně však nebyla vypracována dlouhodobá strategie prosazování abstinence, kterou by lidé podpořili, takže politika boje proti alkoholu byla nahrazena přehnanými kampaněmi, vyvolávajícími nespokojenost jak těch, kteří díky tomu byli omezeni ve svých nárocích na pití alkoholu, tak i těch, kteří si skutečně přáli skoncovat s alkoholem, což jen celkově napomohlo diskreditaci státnosti Sovětského svazu. A vrátíme se zase zpátky. V uvozovkách historicko-politická spravedlivost není v uvozovkách náhražka ani sfalšovaná absolutní spravedlnost ve stylu, jestliže k pravdě svaté svět cestu najít nedokáže, čest bláznovi, který navodit umí lidstvu sen zlatý. To jsou verše francouzského básníka Pierre Jeana de Bérangère. Ani určité sociální vyhodnocení možné úspěšnosti realizace absolutní spravedlnosti v životě společnosti v průběhu jejího historického rozvoje v té míře, v jaké lidé odkrývají a chápou obsah absolutní spravedlnosti v jeho ucelenosti a detailnosti a jak je uváděn do života. Západ se usilovně ze všech sil snaží realizovat princip čest bláznovi, který navodit umí lidstvu sen zlatý a v mnohém úspěšně, ale Rusko tento princip nepřijme, přestože se jeho vládnoucí elita bez přestání celá staletí snaží povýšit na spravedlnost zištnou lež na téma otroci, poslouchejte své pozemské pány. Bůh nevykořenuje pravověrnost a proto je princip praxe kritériem pravdy, potvrzením přítomnosti spravedlnosti v jejím historickém rozvoji na cestě k uvedení do života jejího posvátného nadpozemského ideálu. Vzhledem k tomuto výkladu historického rozvoje dnes v Rusku, po uvědomění si a přehodnocení všeho, co je nám známo z naší historické minulosti, platí následující. To hlavní. Jelikož v základu systému vykořisťování člověka člověkem leží jako systémový faktor předchozí biologické a sociokulturní potlačení osobnostního rozvoje společenství vykořisťovaných, je nezbytné odhalit a vymítit všechny faktory potlačující tento osobnostní rozvoj. To vytvoří předpoklady k tomu, aby vzdělání bylo ve vztahu k řešení úkolů rozvoje efektivní. A druhý bod. Vzdělání musí být orientováno na formování efektivní individuální poznávací a tvůrčí kultury. Vzdělávací systém musí zaručovat zachování a znásobení potenciálu tělesného a psychického zdraví studujících po celou dobu jejich studia od dětských jeslí do ukončení studia na vysoké škole. Jakkoliv vysoké vzdělání musí být dostupné každému, ať už pochází z jakékoliv rodiny a nezávisle na jejím sociálním postavení a příjmech rodičů. Doba potřebná pro získání prvního vysokoškolského vzdělání na studium v aspirantuře a na doktorské studium musí být započtena do odpracovaných let. A dál následuje část, která je delší a která má nadpis to, co vyplývá z toho hlavního. A to už si, vážení a milí přátelé, necháme na zítřek. Já vám nyní děkuji za pozornost a přeji krásné odpoledne.